Co jste našli? Ničení ani přenášení. Ničení a přenášení je zakázáno. Tedy, co ty? Nešlo to vytáhnout, tam je past. Nic, nic. Tam je past. Víš, jak to našel? A já zapomněl, jak je brouček. Miláčku, víš, dobrý, dobrý. Yeah.
Prosím tě, co to máš? Pojď se jenom utekáte, jste ma šampaňský má.